Tak, zdarec, dneska jsme si pro vás připravili speciální video, bude to jak takzvaná chili challenge, máme tady několik druhů papriček, respektive až po tu nejlepší, po tu Carolina Reaper, to je tak silný, že tě to normálně vypne za letu, prostě strašná věc. No a smyslem té dnešní challenge bude to, že prostě si dáš richtu jako blázen, pokusíš se neumřít, ale zároveň něco zvednout. Lidi, doma to neskoušejte. Má to stupeň pálivosti 4, takže na tom začneme, rozcvičujeme se. Kolik to mám dát? Plnou, vole. Jo, no jasně. Jseš magor? Takhle, no, takhle si to jako... Tak pojď. Já se dusím, vole. Já to poplivu. Pohoda. Ty člověku, vole, tebe to nic nedělá. Ne. Ty kundo, vole. Dělej! Jak to? Jak to? Pohoda, vole! Já to jdu. Ne. To rozjedeš, jako. Dobrá věc. Musíme... Jsme teď od té druhé dáme další pauzu, až to pořádně najde, tak pak teprve dáme rychtu. Už blejde. Snad, jo. Dej trojku, dej trojku. Trojku, vole, trojku, vole. Ty to vždyť sežrat celý ten debil, vole. Ty vole, ne? Je to... Dej trojku, vole, rovnou. Se, hlavně bacha na to, bacha na to světlo, fílo. Už rudne. A já už půjdu do rychtu. Hej, můžu se napít, vole? No, nenapij se, ne? Já se ruču napít, vole. Nenapij se, vole. A vydrž chvilku. Když se napiješ, tak to nemá ještě víc. Jo. Zelený. Tady. Jo, dík. Fuj. Nagabut Jolokiamaš. Nagabut Jolokiamaš. Pičo, počkej. Nagabut Jolokiamaš. Nagabut Jolokiamaš. Hop. Ty pičo. A. Pa. Ja. Teprve... Pátá. Můžu mluvit. Pátý stupeň. Ty vole, to nevydržím až do konce. Já jsem... To bylo slabý. Jo, ty to píš. To je nepij, musíš to vydržet. Nepij, vole, nepij. No tak to už. No. Pozici, to. Dívej.
To je peklo. A to jsou, to je teprve... třetí nejpálivější, jo. Je mé zle, ty vole. Fakt, doma to nedělej, ty vole. To je moc, ty vole. Drž si, počkej si, počkej si, počkej si. Tak, pojď. Upřímně, nečekal jsem, že to budeš takovýhle, jako víš co, hodněkrát, že nešpálivý pálí mi fakt jako nevadí, ale že to budeš takováhle rychtá, kort, jako mi to dáme relativně dost. Půl kožičky, ty vole, fakt to doma, ale to zdůrazním, neskoušejte. Takže tady lidi, vole, riskují vlastní život. Ty vole. No, strach. Kdej. Já se bojím. Pojď, pojď. Nech to chvilku. Pali to, jdem. Ještě vole, jaký jsi v pozici, v leže, ve stoje, nebo tak, tak se to vždycky zhorší, ty vole. Na teklou držka krete. Pálí ruce. Tak pojď. Menší vole, já těl taky menší. Zerno, vole, do píči, vole. Nech to chvíli. Otasne. Ty se mi nejde. Aj, aj, pojď. Tři, dva, jedna, hoď. Tak a pojď. Raz, dva, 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 právě než jazyk, tak je to ještě dvakrát takový, tohle. To si děláš srandu, to byl nápad. Musíme dva druhy
těch nejpálivějších, ty dvě nejpálivější, tu Karolínu a tu druhou, zkusíme dát najednou. A já zkusím tu super sérii prostě dokončit, jo. Takže to nejlepší nakonec. Os. Škorpion, Trinidad Škorpion, Moruga Mesh. Drž. A po druhý dáme tu Karolínu Reiber. Každý mě volí, mě to dojde. Já si dám jednu druhou. No. A já se nebudu bát. Pít mlíka. Ty krávo, kámo, a ani to nevyšlo. Já si šáhnu, vole, hovka, vole. Jo. Jo, ale se ti to vrátil. Dej to mlíko, dej mlíko, dej mlíko. Tak si dáš mlíko. Jo, jo. Zapije se mi, bro. Ale jak... Speciálně pro tebe, vole. Dej to, já se přátelé, já se s váma loučím. Aspoň jedna zadnička. Kámo, to pomáhá jako svině. To si děláš prdel. Zlo se musí vyhánět zlem prostě. Jed proti jedu. To, to fakt funguje, ty vole, ale úplně nic. Donutili jsme tě napít mlíka, vole. To byl, ale to byl jakoby cíl. Donutit tě napít se mlíka, jo. Zase to nebude přehánět. A ty vole, povedlo se to. A normálně se to fakt povedlo. Ty vole, normálně se napil. Filip se napil mlíka. Přátelé, tak tohle nikdy neskoušejte, protože teď jsem prožil peklo. Ale ty mi to mlíko zabíjel. Takže jedem pěkně Karolínku. A... tuhle ten bordel. Ty jakož to dělá, už to cítím špatně, vole. A počkej si pěkně. Ty svině. Pojď. To je svině. Ba.
To je přesně ono, lidi, žerte chili, nepijte mlíko, to je poučka z dnešního videa. Chceš tomu něco říct? Chci, ale nemůžu. No, beze srandy, toto neskoušejte. Samozřejmě funguje to jako takový roky, jako máš, máš na to větší sílu, ale to peklo potom, to si nepřeji zažít. Další věc, to největší peklo mě teprve čeká domů. Páč jako, až to půjde sponem, to se představit. Thank you.